Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Ostravské ozvěny, tentokrát s hostem Martinem Slámou, spolumajitelem Sleská Půr, kde se čepuje tanková plzeň. Dobrý den. Dobrý den vám, divákům. Ceny čepovaného piva šly teď od nového roku nahoru. Někde už ty ceny atakují 60 korun výše. U vás se ale nezdražovalo. Jak to? No, ono to není úplně pravda, že se nezdražovalo. My jsme <kví> zdražovali před novým rokem, a to zhruba asi o 3 koruny chtěli jsme, ať ten nárost není tak markantní, což můj názor je, že by ani nemusel být tak markantní, protože když se zamyslíme, co tvoří to zdražení té ceny piva, tak to DPH, o kterém se teďka tak vehementně hovoří, není až takový ten kámen toho zdražení, jaký by měl být. Myslím si, že ten hlavní kámen toho zdražení jsou úplně, úplně jiné komodity, než zrovna to DPH. My chvilku počkáme určitě, co udělá ten trh, co udělá to DPH s tím, s tím daným pivem, ale Myslím si, že ještě půjdeme o něco nahoru, ale nebude to nic markantního, budou to zhruba dvě koruny. Teď máte pivo za 61 korun. Ano. Jak teda očekáváte, že se ta situace bude v následujících měsících vyvíjet? Myslím si, že všichni vyčkávají, čekají, co, co udělá ten druhý, co udělá ten jiný hospodský a, a jak se zachová a myslím si, že v průměru ty ceny toho piva stoupnou, bavím se o plzeňském prazdroji, zhruba o 4 až 5 korun. To si myslím, že je adekvátní k tomu DPH a k tomu všemu, k té inflaci a tomu všemu, co se děje kolem. Jak si vysvětlujete, že teďkom některé provozovny zdražily třeba i o 8 korun, o 9 korun, ale některé nezdražily od nového roku vůbec? Tak ono to závisí na hodně faktorech. Je třeba si říct u toho piva, co tvoří tu marži nebo co, co tvoří ten, ten obrat toho piva jako takového? Protože když jsou hospody, které nemají zachlazené vany, které nepoužívají zachlazené sklepy, které nemají tankové pivo, nemusí, nemusí tu zachlazenou vanu, nemusí na ní používat elektřinu, nemusí používat elektřinu na ty zachlazené pivní sklepy a, a podobně, tak samozřejmě ta, ta cena nemusí tak markantně nahoru, protože si to můžou dovolit. Potom což jsem už vůbec nemyslel, že je to ještě možné, tak jsou hospody, které nejsou plácí DPA, takže tam asi taky to funguje nějakým způsobem, tak jak to funguje. My co musíme nebo i chceme mít klidné a čisté spání, tak tak prostě odvádíme všechno tak, jak máme a proto ta cena piva je tam, kde je a u těch ostatních jako není. Tu kvalitu toho piva nebo tu cenu toho piva samozřejmě dělá i výčepní, který dobrý výčepní nestojí dneska 100 korun na hodinu, ale stojí 130, 140 a víc korun na hodinu. To znamená, že musíte zaplatit toho člověka, který projde nějakým školením, toho to musíte zaplatit, projde uh, nějakým nějakým výcvikem těch výčepních, cvičí vám potom ty další vaše výčepní, které máte v té restauraci a to všechno ovlivňuje tu cenu toho piva, abyste si dala opravdu kvalitní a dob dobře načepované pivo. Takže to není čistě jenom o zvyšování DPH, ale musí se do toho promítnout i ty, ty další věci. Přesně tak. Jo, kde se bavíme o sanitaci ještě a o dalších tady těch věcech, které by se měly dělat pravidelně každý týden a dneska nestojí malý, mal, malou korunu, jako no, malý peníz. V Ostravě, Uštankově plzeň najdete někde i za 69 korun. Myslíte si, že třeba v nějakém horizontu několika tím měsíců nebo třeba i roku se dostaneme na ceny, jako jsou v Praze, což je od 70 korun třeba nahoru? My se na ceny jako v Praze nedostaneme nikdy, protože pokud my budeme zvyšovat ceny, tak v Praze budou zvyšovat taky ceny. Tak to funguje už těch 10 let nebo 12 let, co, co, co fungují v té gastronomii. A vždycky to bylo tak, že šla nahoru Praha, šla nahoru Brno a šli jsme nahoru i my. Ale vždycky to bylo tak, že my dneska jedna z nejdražších restaurací na tu Plzeň, kterou jste jmenovala za 69 korun, uh, tady je, ale v Praze dneska nejdete ve stejné kvalitní restauraci, jako je tady to za těch 69 korun, nejde, to pivo za 75 a víš. Když vzpomenu třeba lokály, kde dneska je pivo 75 a tak dále. A tak dále. Takže já si myslím, že na restauraci je toto cena adekvátní, a jak oni se s tím peru, to já nevím, to už musí si poradit oni. No. Na jaře bude i vyučtování služeb. Aha. myslíte si nebo očekáváte, že ty ceny zase ještě porostou? Tam je strašně hodně aspektů, které to ovlivňují. Jeden z důležitých aspektů je inflace. To je prostě, jestli jste v nájmu třeba a někdo vám zdraží o inflaci nájem, tak je rozdíl, jestli vám to zdraží o 15% anebo o 2%. S tím související nárůst platu o inflaci, taky strašně hodně aspektů, které tady toto jako musíme brát v potaz, co vlastně určují tu cenu toho, toho konečného produktu. No. Takže já nejsem schopný teďka říct, když jsem se díval na predikce České národní banky, eh, predikce na inflaci příští rok jsou někde kolem 2%, eh, lehce přes 2%, takže si myslím, že by ten nárůst nemusel už být, nebo neměl by být. Ale je to čistě moje taková typovačka. Říkal jste, že jste naposledy zdražovali před, před Novým rokem. Co na to zákazníci, jak na to reagovali? No, my jsme zdražili zrovna, když jsme byli v sezóně, to znamená, my tu nejhlavnější sezónu máme ten říjen listopad-prosinec, takže tam se to nějak moc, jako nebo nějaké negativní ohlasy nebyly, což se nám docela líbilo. Čekáme, co bude teď v lednu. Teďka samozřejmě vždycky těch prvních týden, 14 dní v tom lednu je takový, lidé se otřepávají, ještě korti, co se dívají třeba na zprávy doma, že jo? takže ti jsou úplně doma zalezli, raději nechodí ani ven, prostě aby náhodou neutratili, protože jim říkají, že za chvíli umřem v těch zprávách, že, jo? že nebudeme mít na chleba. Takže ti, ti sedí doma zatím a vyčkávají, ale já si nemyslím, že by to mělo nějaký zásadní vliv. Jo? Dílejte, já když si na to, když já jsem před 20 lety začínal v gastronomii, tak stálo, teď se bavím o Radegastu, stálo pivo nějakých 14,90. Jo. Dneska stojí Radegast v průměru v lepší restauraci 55 a já jsem tehdy bral 35 korun na hodinu. Takže když si to spočítáte, tak ten člověk by dneska uh, jako si dal těch piv daleko víc, než jsem si jich dal já za tu dobu předtím. Takže já si pořád myslím, že ten nárůst toho piva vůči nárůstu toho platu je pořád i na evropské, možná i celosvětové poměry úplně v pohodě. Jo, já chápu, že už to není na to jít prostě za 69 korun nebo 68 korun a dát si 10-12 piv, ale můžete pořád jít do té hospodky, které jsem někde viděl, že pořád tu Plzeň prodávají za 46, a tam si můžete těch 10 piv pořád dát, že jo? Ale dneska už to není úplně fenomen, že jdete každý na 10 piv, jak to bylo kdysi. Očekáváte třeba ještě i, že v létě třeba bude nějaký odliv těch zákazníků, že si třeba to pivo koupí doma, nebo si myslíte, že se to ustálí ta situace kolem ceny? Tady s tím se potýkáme už dlouhou řádu let, kdy ty nůžky, když já jsem začínal před těmi 12 lety v gastronomii jako podnikat, nebo 11 možná, tak ty nůžky byly otevřeny tak, že zhruba 75 piva se vypilo v hospodách. A za těch 12 let je to právě naopak. Jo? Takže to není, to není tím, že by to bylo teď, že teď se zdražilo, že teď je DPH o 10 do 11 vyšší, a, ale ten fenomén toho pití piva doma už je dlouhodobý. Jo? To znamená, že, že ano, teďka je to naopak, 75 nebo 70 produkce piva se vypije doma v lahvích, po případě na dovolené v Plechu, jo, a těch, těch 35% nebo 25%, teda ten zbytek, se vypije v těch restauracích. Protože dnešní doba, nebo ne dnešní doba, ale dneš, dnešní lidé, dnešní mládež, kteří chodí do hospody, kteří budou tvořit tu novou skupinu, tak oni už do té hospody, jak kdyby, nebo oni už nepůjdou do kde, jaké hospody, oni půjdou za zážitkem. To znamená, že oni chtějí už dobře načepované pivo, i když bude o 20 korun dražší, než je někde jinde, ale oni budou chtít jít, vyfotit se na ten Instagram. Já jsem hele, byl tady v téhle hospodě, já jsem tam viděl tohle a byl tam Leoš Mareš a já jsem se s ním vyfotil a on chodí tady do té hospody, proto já tam půjdu taky. A toto je dnešní moderní trend za mě. A to znamená, že já tomu mladému člověku nebo té nastupující generaci, která chodí do těch hospod, už to není o tom, že jim dám nějaké pivo. Já už jim musím dát dobře ošetřené pivo, musím je dobře nakrmit, musím jim dát jak kdyby nějaký ten zážitek, kdy on přijde do, te, do toho svého ofisu otevřeného a řekne, hele, já jsem byl dneska na oběd na Slezské a byl tam, já nevím, Patrik Eliáš a prostě jídl tam oběd, to jste neviděli, to bylo super, já jsem si dal to stejné, co on a k tomu jsem si dal to dobře ošetřené pivo a to už je dneska jako takový standard by měl být. Takže říkáte, jak byste nalákal vlastně ty mladé do toho, nebo co jim zajistit, ale jak byste tam dostal zpátky ty starší? Tak ty starší, no, ty starší už tam úplně nedostanu, že jo? Protože uh, my máme moderní koncepty. A ty starší tam můžu nalákat třeba tak, že mají vnoučata. Jo? A teďka oni se rozhodují, kde s těma vnoučata mají. To znamená, že oni nějakým způsobem musí přemýšlet, že se jim moc nechce vstávat do toho stolu. Ta, ten poměr kvalita cena musí být nějaký jako přiměřený. A mají to vnouče, které se jim nechce úplně, chtěli by ho mít tak na dohled. Takže třeba máme restauraci, kde je obrovské dětské hřiště, které je oplocené. A tam ty lidi ještě dostaneme, jo, tady v tomhle pokročilejším věku. A tam oni si na to pivo zajdou. Ale už to nemůže být podle mě pro všechny to pivo za těch 67, 65, ale je to třeba jiný druh piva, jiný druh ležáků nebo něčeho takového. Plzeňské pivo investovalo desítky milionů korun do nové technologie. Tady možná to jsou i stovky milionů za mě spíše než desítky. V čem si myslíte, že je specifické nebo odlišné od těch ostatních piv? Ono, už když jste to řekla teďka, že investovali těch desítky milionů korun. Jo, když si vezmete, že Plzeň jako taková nebo Plzeň Urquell je první spodně kvašený ležák, takže, takže pivo, které bylo poprvé vyrobeno touto metodou, je pivo Pilsner Urquell. Dneska tato populace piv tvoří zhruba 75% celosvětové produkce, takže Pilsner Urquell je opravdu v tomhle fenomén a řídí se podle něj jako celý svět, dalo by se říct, nebo minimálně 75% produkce světa. Vždycky ten, kdo je nejúspěšnější, nejlepší, tak ten se samozřejmě je hoden následování a to dělají i další pivovary. To znamená, že Uh, oni chtěli, nebo mi se líbí, že ten, že ten prazdroj chtěl, aby to pivo chutnalo tak, jak v tom roce 1842, když bylo vyrobeno, tak aby chutnalo tak v tom pivovaru i dnes. Takže oni dodržují stejné postupy, uh, stejné tradice, stejné suroviny, všechno dodržují stejně. Samozřejmě mají modernější technologie, už to nedělají v těch, v těch dubových sudech jako kdysi. Což ale, když si tam zajedete na, na návštěvu na, na do plzeňského pivovaru, tak i tam můžete ochutnat v těch dubových sudech, jak kdyby to pivo nefiltrované, což není od věci. No a, a oni si řekli, že by, že v pivovaru už jim to pivo chutná stejně, jak, jak před, těmi, před těmi 180 teď nevím přesně, dvěma třeba lety. A oni řekli, no jo, ale nám nechutná to pivo stejně v těch hospodách. Takže před 10 let zpátky možná víc, řekli, tak pojďme udělat něco pro to, ať to pivo chutná tak, jak před těmi 180 lety, nebo více než 180 lety, ať chutná i tak stejně v té hospodě, ať nám to ten, ten, ten výčepní nebo ten majitel té restaurace nekazí. že Pamatujete, jak, jak byl ten film, jak tam stříhali ty pivní trubky, že to pivo měli teple a tak, postřížené to byly, tuším, jestli nepletu, tak stejně to začalo teď. Začaly vznikat týmy školitelů, já jsem patřil mezi ně, díky za to. A začali jsme jezdit po těch hospodách a školit ty lidi a, a, říkat, kde ta technologie by se mohla dát a kde je to zbytečné, kde ten zájem je toho majitele nebo těch výčepních. A začalo se investovat. Začalo se investovat do pivních vedení, začalo se investovat do výčepních pultů, začaly se dávat kohouty, takové ty otočné, určitě znáte, rušily se takové ty, ty, pákové kohouty, takové ty zmrzlinové, tak ty se rušily, ale zase jenom je to, byly to strašně velké investice, takže zase do, něj, do některých hospod, aby, aby kde to opravdu dávalo smysl, aby to, aby to ti lidé opravdu tak dělali, takže začalo se pomalu. A začalo se tam dávat zachlazené vany, aby byl ten půl litr jak kdyby zachlazený, ať, ať se nenaruší ten sedmý schod, těch sedm stupňů. No a takhle to postupovalo dál, až, až vlastně do dnešní doby, kdy už dneska hospodu, když prazdroj staví, myslím si, že už jakýkoliv pivovar, nejenom prazdroj, tak už si to bez zachlazené vany a bez tady těch tanků a a podobně jiných technologií nedokážu ani představit. Jo. Říkal jste o školení, o školení těch lidí, že vlastně různě i vyškolíte lidi. Je to těžké, nějak vysvětlit někomu, kdo přijde, nějak starší pán si představuju, a je na něco zvyklý a teď tady s ním za ním přijdete, s nějakou novější technologií. Co na to říkají? Bylo to strašně těžké období. Jednoznačně. To jste udeřila hlavičku na Hřebíček, protože my, když jsme začínali, když jsme teda Slezka byli průkopníci čepovaní na hladinku, takže my jsme se s tím potýkali dnes a denně. V ten okamžik jsem byl ještě za výčepem a vysvětloval jsem to a každému jednomu zvlášť a bylo to, bylo to šílené. Ale je to za náma. A ano, přijet do Karviné, vystoupit tam mezi 20, před 20 havířů a říct jim, hele, tyto 25 roku pěš špatně a teď já, mi tehda bylo 22 let třeba, jo, nebo 25 a říct, hele, ty to celý život piješ špatně, teď to budeš pít prostě jinak, že, takže takže jsem se potkal s tím, že mi samozřejmě vyhnali z té hospody a oni mi řekli, já to tak dlouho piju a ty mi budeš říkat, že to teď piju špatně. Já říkám, ale musíte si uvědomit, že když jsi se taky umíral na chřipku, jo, dneska už to tak není, že, jo, jo, že už máme nějaké léky, že to všechno pokročilo a stejně pokročilo i to pivovarnictví úplně. Jo, takže postupem času samozřejmě ta karvina, odlova, tam je to ještě takové pořád složité, ale je to lepší a lepší. A Přichází ta nová generace, jak jsem říkal, to znamená, že ti už to chápou, ti už chcou mít to dobře načepované pivo a, poslechnou si, proč to tak je. A co se týká té hospody jako takové, tam je vždycky, je to z 99% o majiteli, jestli on chce, tak to prostě půjde a z toho 1%, potom na tom personálu. Samozřejmě jezdil jsem tehdy, až je fungovali jako že fungovaly non-stopy, jakože automaty a tak, takže jsem někdy přišel do herny školy, ty holky byly po 24 hodinové směně, měli mě tam dvě hodiny poslouchat, Což chápete, asi, že mi tam jako usínali na baru, že jo? Takže, takže tam to úplně nešlo a hlavně tam chodila taková klientela, která podle mě o to vůbec jako nestála. Jak vnímáte, že se gastronomie celkově proměnila za ty roky? No, proměnila se strašně, ale jako k lepšímu samozřejmě. Protože když si vzpomenete na to, co jsme, co jsme tady jedli, kdy největší hit byl kuřecí plátek s broskví a sírem což jako úplně nepopírám, protože my, když to dneska dáme na oběd, tak lidé jako na meníčko, myslím, tak lidé si někdy za zazpomínají a ten prodej není úplně špatný, ale do jídelního lístku už to úplně není, jo. Dneska už, už tím tomu cílovému zákazníkovi tady tím úplně radost neuděláte a za mě, za mě dneska se to gastronomie proměnila v tom, že když jdete do... Tak, když jsem pracoval v Anglii, prostě když jdete do pubu jako takového, dáte si prostě kus masa, nebo si dáte burgera, nebo si dáte nějaké žebro. Toto je klasický pub. Když jdete do restaurace, chcete se opravdu jako najíst, už si vybíráte druh té restaurace, to když si nebylo. To znamená, mám chuť na Itálii, do italské, mám chuť, já nevím, na Čínu, na Japanese, nebo já nevím, na cokoliv, tak prostě už dneska jdete do nějakého druhu té restaurace. Už to není tak, že přijdete když my jsme začínali podnikat na Slezské, to si pamatuju, jsme měli vydělníčku třeba těstoviny. Jo? A non-stop nám chodili ohlasy na to, že to je rozvařené, samozřejmě, protože ti kluci to neuměli dělat. A ti kluci to neumí dělat do dneška, protože oni nejsou, prostě nedělali Itálii nikdy. Ale udělají ten kus masa dobře, udělají toho burgera dobře a já jsem to zrušil, protože radši než něco dělat špatně, tak to raději nebudeme dělat vůbec. Jo? To si myslím, že takhle by to mělo fungovat. A myslím si, že už dneska i to tak je, to zkrácení těch jídelníčků, jo, že už tam nelistujete, ne, když přijete k Větnamci a prostě máte tam, já nevím, 20 stran. A nemusíte držet takové velké skladové zásoby dneska a tak dále, protože i ty hygienické, hygienické uh, zákony a příkazy jsou dneska daleko vyšší a ty standardy jsou někdy až jako za hranou, to znamená, že ani nemůžete držet jak kdyby tolik, tolik věcí, protože samozřejmě ta doba expirace, nějaké křížení provozu a tak dále, tak to nejde. Myslíte si, že má v dnešní době šanci uspět hospoda nebo restaurace, kde není teplá kuchyně? Ano, určitě má. Musí dělat dobré pivo a musí dělat dobré věci k dobrému pivu. A musí mít nízký nájem, a musí ten člověk tam dělat sám a tiž tam gastí, tam chodit za ním na, na, pravidelné bázi. Takže ano, určitě má. Není, není to samozřejmě na, na nějaký astronomický výdělek, což jako gastro obecně už nejí na obrovský výdělek, ale určitě má. Ale něco tam k tomu pivu být musí. Jo, to, je, to je dneska člověk, když pije pivo, samozřejmě pivo stimuluje chuť jídlu, tak to je Jo, ono se vždycky říká, že ten člověk nepřibírá z toho, že pije to pivo, ale že přijde domů a vybílí ledničku. že, jo? Takže to tak většinou bývá. Takže určitě má, souhlasím s tím, že může může být hospoda úspěšná. Samozřejmě záleží na vyšší nájmu a, a, tak dále, a tak dále. Co si třeba takhle u vás dávají lidi nejčastěji k pivu? Nebo co si myslíte, že celkově v Česku si lidi nejčastěji dávají? To je taky třeba hezký pohled do té minulosti, kdy nejčastější takový starter k tomu pivu, tak byla tlačenka, utopenec, jo, něco prostě do testovky, tehda, jo. A dneska prostě nejprodávanější jídlo k tomu pivu je tatarák, jo, jako starter. Takže myslím si, že ta společnost sice brečí, ale jako Není to úplně tak, že by, že by chudla, jako nebo že by nějak strádala. Jo, Samozřejmě máme víc věcí, jo? dneska máme hodně tady když si nebyly telefony, jo? dneska platíte za spoustu věcí, které jste předtím neplatili, takže vám zůstával nějaký bočit na toho sporu. Fenoménem Ostravy jsou i polští zákazníci. Uh, jak vy na to nahlížíte? Je to fenomén i u vás, nebo jak to vnímáte? Fenomén to úplně není, samozřejmě máme je. Uh, máme tzv. Uh, polské neděle. A vnímám je velmi dobře, velmi jako kladně, protože samozřejmě stejně jako my jezdíme k ním a slyším od svých kamarádů známých, Ježíš Maria, jedu do Polska nakupovat, já jedu do Polska, do Polska do, hospody a já tam budu slavit narozeniny. Já jsem ještě z Petřkovic, což je vlastně kousek že jo, od, od hranic. A tak já moc nerozumím, proč oni tedy jezdí k nám. Jo, ale jak jezdí k nám, mají to rádi, možná protože máme vypražený sír, a oni ne. A jako jsou fajn. Samozřejmě, když pominu nějaký, nějak, nějakou fenomen stodolní, kde asi nějakým způsobem dělali nějaký svinčík, někdy, nevím, u nás nikdy teda, musím říct, že je beru kladně. Není jich mnoho, ale beru je kladně. Blíží se mistrovství světa v hokeji, které už tady jednou bylo, a když tady probíhalo, tak provozovatelé hodně zdražovali všechno. Plánujete tohle taky? My už jsme teda jedno mistrovství zažili uh, světa v hokeji, teďka to bude druhé a zachováme se s největší, prav... ještě jsme to neprobívali s mojí obchodní partnerkou, ale zachováme se pravděpodobně stejně, jako jsme se zachovali loni, e, teda loni, pardon, na tom posledním mistrovství, které bylo u nás. A to tak, že my jsme dostali nabídku od Finu, dostali jsme nabídku od Švédu, zavřít jim celou hospodu, samozřejmě oni mají nějaké turistické zájezdy, jo? všechno jim tady češi zprostředku od A do Z a tak. A my jsme si řekli ne. My máme svoje meníčkáře, kterým jsme vděční za to, že, že k nám chodí a chodí k nám prostě už těch 11 let. A jsou tam opravdu lidé, kteří k nám chodí 11 let. A my bychom je podrazili, protože my bychom to převlékli do jiných barev, ještě na mistrovství světa, to my nechceme. To znamená, že za mě na 90, nebo za mě na 100%, za obchodní partnerku nevím, to je teďka mimo ostravu, takže budeme se o tom bavit v příštím týdnu. Určitě nezdražíme. A určitě vyvěsíme české vlajky a určitě budeme pouštět český hokej a budeme otevřeni českým fanouškům. A je to i z toho důvodu, že určitě nechceme zavřít toho hospodu, i když jsme měli nabídnout to snídaně, obědy, večeře. Víte, kolik si můžete asi dát, když přijde nějaká severská země, jak si můžete asi cenu toho piva nahodit. Nejsou to úplně malé, malé částky, ale my jsme to udělali minule, že jsme to ne neudělali teda. Jsme to udělali, že jsme to neudělali a neuděláme to pravděpodobně ani letos. Necháme to otevřené Čechům. Děkujeme moc, že jste přijal naše pozvání a Děkuji. posluchačům a divákům děkujeme za pozornost. Děkuji, naschranou.